Ježíš, ta je tak krásná, že jo? Je. Ale nemůžu jí hrát do nekonečna. Ale můžeš. Já jinou nepotřebuju. Naučíš mě hrát? Naučím. Já ho chtěl. Ale táta říkal, harmoniku bych ti koupil. To jo. Tam má taky ty klapky. Ono se totiž piano do zemědělství nehodí, víš. Hraješ a do toho ti bučej krávy. Naučíš mě hrát? Naučím. Ale teď už půjdem spát. Ne, ještě jednou. Naposled. Naposled. Naposledy. Stejně ještě nemáš dopyto. Tak, kam se poděl můj doposud dokonalý zrak? Na všem leží neproniknutelně modrý mrak. Tmavo modrý mrak. Sám... Co slavíte, noční ptáci? Dá mi někdo napít? Řekni mu to. Už s tebou nebude lítat. Sám. Hajda! No tak! No tak! Zabij ho! No. Já jsem se o tebe tak bál. Ale tohle je horší, než kdybys mi umřel. Odpust mi to, Kájo, jestli můžeš. Já jsem to nechtěl.